Krátká sportovní informace přišla z klubu Vzpírání. Družstvo mužů spěračů pod ASK Tatra Kopřivnice obsadilo v Příboře v ligovém souboji pěkné druhé místo. O kopřivnické body se zasloužili Miroslav Macháč, Ondřej Driák, Radek Enčev a Zdeněk Mičulek. K této generaci vzpěračů před 15 lety patřil i Petr Pavelec, který se stal o víkendu čerstvým šampionem Velké Británie v kulturistice. Petrovi jsme zavolali do Londýna, abychom se zeptali, jak těžká byla cesta za titulem. V neděli 20. listopadu se ve Velké Británii uskutečnila soutěž Novice Final 2011, v níž zaznamenal úspěch i Petr Pavelec z České republiky, který dlouhodobě žije v Londýně. V kulturistice začal soutěžit letos na jaře. Do soutěže se dostal díky podpoře přátel. Tak jsem si říkal, jo, nechal jsem se vyhercovat a zapsal jsem se do soutěže letos v dubnu, který byl pro vlastně ani ne pro začátečníka, ale pro ty, kteří soutěží úplně poprvé. Jednotlivé kategorie šampionátu jsou dány výškou soutěžícího. Petr Pavelec závodil v kategorii Class 1 pro závodníky nad 181 cm. Jediný způsob, jak jste se mohl dostat na tento šampionát, je, že jste vyhrála svůj vlastně jakoby lokální soutěž, což v mém případě byl přebor jihovýchodní Anglie. Příprava na soutěž je velmi náročná. Závodník musí dodržovat přísnou dietu a současně trávit většinu dne v posilovně. Jednoznačným hodnotícím kritériem je vyrýsovanost. Určitě mojí silnou stránkou byla proporce a asymetrie. Myslím si, že každá část mého těla je ekvivalentně vyvinutá, že nemám velký rozdíl mezi svalovými partii, třeba záda, ruce, nohy. Vše celkem v proporci. Myslím si, že to bylo číslo jedna. A také se mi podařilo jako udržet dietu a myslím, že můj procentuálně tuk v mém těle byl kolem 6-7%. To byl celkem úspěch ve srovnání s mojí první soutěží, kde jsem byl asi pravděpodobně nějaký 9. Jak již bylo řečeno, první činky nad hlavu začal Petr zvedat v kopřivnické tělocvičně před 14 lety, na kterou dodnes vzpomíná. Já sám o sobě teda říkám, že jsem old school, jakože stará škola, že prostě pokud chcete cvičit, pokud chcete natrénovat svaly, tak si nevybíráte a umíte to si natrénovat i se starým závažím a se starým vybavením. Ale vzpomínky jsou samozřejmě dobré a teď, jak jsem viděl po dlouhé době, po nějakých 14 letech své video, když mi bylo 14, tak jsem celkem rád, protože vidím, že tam prostě ten rozdíl mezi tou dobou, jak jsem vypadal tam, jak vypadám teď, je obrovský, takže můžu jedině děkovat tomu, že jsem vlastně začal v brzkém věku a vybudoval si postavu jako mám teď.